Pokračování Far Cry New Dawn. Jsme zpátky v Prosperity, máme něco málo lihu, asi 331, aby jsme mohli boostnout Prosperity na třetí úroveň, potřebujeme udělat 6 vylepšení tady těch všelijakých budov, plus samozřejmě nahnat ještě nějaký ty lidi semka do toho tábora. Takže, čím bychom tak jako mohli začít? Výcvikový tábor. Popravdě dost mě to láká, protože žoldnéři mají mnohem větší škody a více zdraví. Já v podstatě teďka mám Hafana Timbra a jako popravdě nic moc velký fighter to není. Jo, protože vzhledem k tomu, že já už jsem trošku pokročil, mám vylepšenou Prosperity na 2, tak mám pocit, že všichni ti okolní vojáci, kteří v tom světě jsou, mají úroveň 2 až 3 a ten Timbr jako trošku pokulhává, tak uvidíme. Boostneme si to tady za kilečko. A jako jsem celkem potom zvědavej na tu damage, jakou on bude dělat, takže jo, je to teprve první úroveň, tak se ještě mrkneme, co nás bude stát ta druhá, popřípadě bych to tam rovnou lisknul. A no bohužel, 3 kila. Takže nic moc. Ovšem, samozřejmě vyšší působené škody a zdraví žoldnéřů, no, jako nevím, no. Jako léčivou zahrádku je prostě léčivá, víte jak, nějaký ty rostlinky a tak, nevím no, těžko říct, je to jenom za 75, tak dobře, za 75, OK, jsem ochotnej, jo, stejně tady budou nějaký dropy, aspoň budu moct zebrat vždycky nějakou tu kytičku, když tady půjdu kolem, dejme tomu, ne, že bych to nějak extrémně potřeboval, ale jo, tyhle ty juky se hodí na to oživování těch společníků a podobně. Tak fajn, ale já si myslím, že zbytek bychom si mohli šetřit na ten tréninkovej camp 2, takže potřebuju našetřit 3 kila. A to je jedna věc. Druhá věc, že my se teďka vydáme za Grimes Armstrongovou. Jasně, že jsem tady. Jdu za tebou, děvče. My v podstatě už tady v této části nemáme co dělat, jinak by the way, já jsem si, jak vidíte, tady po mapě všechny ty součástky a tak vylepšil toho kartografa na 2, myslím, a nebo jsem ho nevylepšil na 2. Ne, nevylepšil jsem ho na 2, ale pokupoval. No vlastně jo, musel jsem. A pokupoval jsem mapy tady těch součástek, kde se nacházejí po celý prostě mapě, takže super. Dobrá věc, nicméně já rychle odcestu tady do tohle kempu, protože to máme mnohem blíž. A pojedem za tou Grace. A v podstatě, když zbyde čas, tak se budeme jakoby víc rozrůstat na ten východ, protože jako my se docházejí. A silně pochybuju, že by tady nebyl nějaký obsah. Já si myslím, že toho obsahu tady bude v celku dost a no, jenom aby tady přestalo to rádio šaškovat. Teď potřebuji rychle garáž. Přivoláme si Harkovou obrněnou káru. A no munici. Proč by ne? Stejně tady tyhle cívky slouží jenom k tomu, aby jsme doplňovali munici. Dopravní prostředek momentálně nejde vytvořit, cože? Co to je za blbost? Ten by jako ale měl jít vytvořit. Protože prostě je to misi předobjednávka a tak, já si říkám. Jo, aha, ono možná nesmíte stát takhle, protože jakoby blokujete tu texturu, musíte si stoupnout víc jako, jo? Aby se to mělo kam spounout. Super. Takže vozidlo máme, vypneme rádio, stejně neužitečná věc a označíme si Grace Armstrong. A cesta k ní by měla být relativně v klidu. Na druhou stranu pes. Jo, sedí nám tady pěkně, hehe, parádička. Já ho chci taky z jednoho prostého důvodu, protože čoklík na druhý úrovni, když přijdete plácnu, já nevím, tady třeba k tomuhle kempu, do těch knihomolových skal a jsou tam ty lepící pásky, ty izolepy, tak on je označuje na mapě. No kolikrát to tam najdete čirý utrpení. A to nemluvím jenom, a sakra, tohle dopadne zle. Tak,
Opravdě teď jsem měl kliku, jinak jsem mohl zahučet krásně do té vody a utopit moji káru, Harpovu, což bych byl docela nerad. No abych dopověděl, on označí všechny ty komponenty na té mapě, nebo aspoň na minimapě, kdo ví. A jako ono, kolikrát to najít je fakt čirý utrpení. Tak, rychle vylezem, tady je totiž nějaký cápek, který tady rabuje. A jelikož už máme luxusní luk, můžeme sejmout frajera, který má 3, řekněme, health bary, což je protivník z úrovní 3. Nebo možná spíš z úrovní 2, ale má 3 bary. Ale s tímhletým krásným fialovým lukem, one shot. Já si myslím, že to je asi pomalu jedna z nejlepších zbraní tady, protože jako ten kalách, přijde mi, že stojí pěkně za prd. Aha, možná bych neměl už dělat takový bordel, protože už jsme blízko tady nějakého kempu, takže já bych to viděl na... Já bych to viděl na dalekohled a pak se uvidí, jestli bude nějaký to plížení nebo ne. Tady je ještě jeden fešák. Takže hop, dalekohled. Sniper, no, to je krásný. Nechcu kalacha. Jo, ještě jedna věc, já jsem chtěl zaběhnout do talentů, protože si myslím, že už máme něco málo, máme jich 15. A já si chci zpřístupnit kamufláž. Bingo, abych trošičku jako víc v tom skrčení byl rychlejší, no, tak to je něco jiného. V podstatě stejně rychlý jako při klasický chůzi, by se dalo říct teoreticky. Jo, je to tak. To je naprostá bomba. A ještě samozřejmě máme 7 dostupných bodů, takže bychom si dali, můžeme mít víc lékáren, určitě, a to jde vylepšit ještě jednou. Proč by ne? Nebo máme šetřit na něco jiného, obratnost ani tak nechcu, palbu taky ne, mechanika, nevím, zámečník, nic extra, protože stejně máme, ale zase zámky na dveřích. Nevím, no, těžko říct. A jak tam hodil ještě jednu tu lékárnu, a je to. Ono to jde, koukám, vylepšovat asi dál a dál a dál. Záleží, jak moc do nekonečna to půjde, těžko říct. To teďka nebudu zkoumat, spíš se budeme zaobírat tady tímhletým kempem. No, on to není ani tak jako vyloženě kemp, ale... No, tohle se mi moc nelíbit. Mě zajímalo, jestli ta světla jdou nějak vypnout. Bylo by to cool. Nazdar fešáku, trošku to štípne. To je jenom jednotka, jo. Tak to bych mohl poslat Timbra na něj. On by si s ním jako docela poradil. A k sakru, na tohle pozor. Bez sniper mě trošku jako zmerčil. Bo aspoň to tak vypadalo. Tak, sniper je dole. Tak, teď sem pošleme pejska. On ho tady krásně zakousne. A tamhle toho běž taky zabit. On aspoň dostane zářezy a to je to důležitý. Krása. Aspoň, že ten pes už teď za něco stojí, no. Docela důležitý vylepšit si to... Oh. Byl to vzteklej pes, nebo ne? Teď si nejsou jistý. Byl bych docela nerad, aby mě tady nějak překvapil. Ne, nebyl to vzteklej pes, byl to tady nějaký čoklík. Tak to sorry. No, nicméně, aspoň se tady trošku porozlídnem, protože víte jak.
zevrubné hledání. Můžou se tady nacházet nějaký součásti, jakože ano, nacházejí. Plus může tady být safe. Alespoň jeden. Což znamená... Holala, tady je něco vevnitř. Počkat, jak se tam dostanu. No vidíte to, já zrovna o sejfech a jeden tady máme. Je, titán celkem potřebuju. Pojď titane, pojď. Upgrady čekaj. Nebo spíš nové zbraně, které z toho získám. No ono už na ty pokročilý stejně potřebuju ještě doplňkový suroviny typu nějaký ty zvláštní součástky, ty kevlarový vlákna, co to tam je, nebo něco takovýho. Nejsou si úplně jistý. Hele, vozík s barelem, jo. A jak daleko máme nějaký ten? Na to prdím. No ten líh by se celkem hodil, ale tak jako na druhou stranu... Já si myslím, že to voželíme pro tentokrát. Ještě se tady malinko porozhlídnu, jestli tady nejsou nějaký dárečky, tady jsou jenom náboje. A tady máme samozřejmě ještě též nějaký ty budovy, že jo, takže... Když hodíme čumindu kolem, nic tím neskazíme, přesně, jak to říkám, ozubený kola. Hodí se. Tady přeskok a zdá se, že máme asi všecko. Tam už nic nebude. OK, jdeme teda za šéfovou. Uvidíme, co nám řekne, jaký jsou její problémy. Taky máš brokovnici, jo? A koukám šedý zákaly. About time you young gun stepped up to the plate. Name's Grace. And if I wasn't blind as fuck, I'd be fighting right beside you. Yeah, takže je slepá, no. I lost a step or two, but I'm still putting my hands to good use. Once I realized I couldn't aim and shoot like I used to, I built a gun where none of that would matter. It's inspired by something you cooked up, actually. Only I made a few modifications. If I wasn't so modest, nejlepší zbraň v celém Hope County, jo. The highwaymen stole it from me and took it to the old train yard. That's where they hoard all the goods they've been stealing from the people here. It won't be easy, but trust me, the risk is worth the reward. No tak to berem. Steal back the supplies they took and mow down any pinheads you get in your way. Tak tady není co řešit. Skleslý duch, příběhová mise. Jdem to sledovat. Jo, a je to až tady vzadu. Je to cestou kolem palírny, takže jasná volba. Jo, počkat. My tady máme ozubený kolečka 2/4, tak to jsem to tady asi jako neprozkoumal úplně jako dobře, no. Tady ještě něco máme. Další dopis pilometů. No a někde tady budu muset pohledat, no. To je právě ono, kdyby byl Timber teďka na druhém levelu, tak by mi s největší pravděpodobností ukázal na mapě, kde se to nachází, no. A já když si vlastně dám teďka seznam, tak ono mi to tady u něj napíše, jak na tom je, no. Zatím nic moc. Potřebuje dát celkově 15 kilů a já si myslím, že takových 6 zářezů tam má zrovna, no, cca. Frajerka ta už si dala 40, jo, ta už hází dynamity, všechno. Tady otec Jaromé, chvilku jsem ho měl, ale já jsem dal přednost právě Timbrovi. Kvůli tomu, aby mi ukazoval, kde se teda budou nacházet ty kolečka ozubený, no. Tak evidentně to teďka necháme být. Hele, tady něco bliklo. Kde to bylo? Jo, to je tady. Kdo ví, třeba na té věži tady něco bude. No, spíš jenom bedna, no. Nejsme tady teď o to, aby jsme hledali ozubený kola, prostě vlezem na motorku a jedem. Co tím bre, skočíš mi sem? No jasný, pojď baby. Takže osvobodíme palírnu a potom bychom se vrhli na
na to železniční depo. To si myslím, že je značka ideál. Sakra, medvěd, jo. Tak, vyzkoušíme Timbra. Aha, takže on už sbírá ty zbraně, to je cool. Wow, tak to je dobrý masér. Jo, teď už je docela silný, s tím souhlasím. Uvidíme, jestli si troufnej na medvěda, ale... A to jsem možná neměl. No, to je jedno. Tak, zařízni ho. Spíš zakousni ho, to je vončo. Nazdar, fešáku. A o tohle se postarej ty. On jim poprvý veme zbraň a po druhý na ně skočí a sejme ho, což je naprosto luxus. Takže teďka ty zářezy v podstatě se sbíráme docela easy. Hnedka z něj pořádná šelma, to je ono. Sakra, tady se šíří požár, já myslím, že je na čase odsaď vypadnout. Jo, on je tady Méďa Béďa, no tak toho necháme být. A když si teda dáme seznam, tak vidíte Timber, jak už hnedka pokročil. Já si myslím, že teď už jenom tak zhruba 6 kilíčků a je to. Já si myslím, že když budeme tamhle v tom táboře, tak bychom mohli uplatnit nějaký ten kill, ale já tam budu chtít, řekněme, jet na bonusový obsazení, to znamená buď nás nenajdou, a nebo to bude bez... A nebo to bude bez poplachu. Tak, tohle osvobození je fajn, protože vždycky za to dostanete jeden talentový bodík. Což jako, nevím. Na jednu stranu chápu, vzhledem k tomu, že některé ty talentové body nebo prostě ty dovednosti se upgradujou vícekrát, ale... A ten Mustang je asi nejlepší, nebo nejrychlejší mě přijde, já nevím, těžko říct. Sakra, co pak to máme tady? Jo, průsmyk trestu, OK. Oblast je sice objevená, ale... Rychle ven. No nic, o to se postará Hafan. Tak šup. Já zatím osvobodím tady... sakra, to ne. Hlavně, ať mi to nespálí auto. Jako auto, nebo spíš nákladák s... No tak, proč to nende už? Aha, jsem to dal dvakrát? Co ta interakce? Ozubený kola a titán, nádhera. Tak, Hafane, postaraj se o něj. Krása. Jako popravdě, když on není vylepšený, jakoby ten výcvikový kemp, tak opravdu ti společníci, nebo alespoň ten pes, nedělá takovou damage. Ti společníci OK. Ale celkem by mě teď zajímalo, jakou damage dělají a i ti společníci, protože... No tohle si nemůžu dovolit, aby mě teďka pronásledovali až ke kempu. Takže, o tohle se postarej. A k sakru, to ne. Výborně. Já si myslím, že dobrý. A že to tady necháme bejt a půjdeme už teďka na stealth. Pěkně pomalučku, polehoučku, dalekohled máme. Fajn. Půjdeme z téhletý strany.
Třeba budeme mít víc štěstí při odhalování těch zmetků, kteří tady jsou. Tamhle je taky někdo. Tamhle máme snajpera, fajn. No dobře, no. Takže tohle bude zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý. A tamhle máme frajera. K tomu ještě teda zaběhnu, jo, by the way. Je od nás nějakých necelých 100 metrů. Uvidíme, jak si s ním Timber poradí. Oh yeah. No, tak jako brání se. Brání se, ale Timber má docela demiš. On ho sejmul i v tom kouři, jo. Pěkný. On má totiž u sebe většinou nějaký loot, no a tady to byly součástky. Tak fajn. Tamhle vede lano, od někad ze zhora. To mě nemusí moc trápit, a i když občas tady bývají stráže, takže je třeba se tady porozhlídnout. Ale většinou tady bývají, až když máte ten kemp na vyšší úrovni, tak oni jakoby hlídkou i tady u těch cedulí a... No tak fajn, dobře, to bychom měli. Já nevím, jestli mám riskovat teď. Jo, abych v podstatě tady tuhle frajerku mohl... Přesně tak. A pokud ona nespadla dolů... A k sakru, tohle není dobrý. On totiž frajer explodoval a... No dobře. Hlavně nesmí přivolat posily. To znamená, zneškodníme ten poplach, anebo ho prostě jednoduše takhle rozbiju a hotovo. A já teda doufám, že jiný poplach tady není. A hotovo. Tak jo. To bylo easy peasy, bez poplachu. Takže tam nějaký bonus přece jenom bude. Ten Harkův kostým je naprosto luxusní. Palírna osvobozená. Krása. Takže, co pak to tady máme? Otevřít? Aha, stolek na výrobu, ještě tady máme směnu kořisti. Dáme CTRL. Ty kráso, 310 titanů za to, jo. Wow. Tak to jsme se docela činili, koukám. Jak je to s těma zbraněma teď? Zkusím dát teda trojku a sjedeme si například na snajperku. Bohužel tyhle ty součástky mi chybí furt, no. To... Já totiž vím, kde je získat. Ono, když jdete na nějaký speciální zvířata, elitní, obří kaguár, jo, to je klasicky ve Far Cry, pokud jste lovili zvířata, tak vždycky jste měli nějaký ty úplně obyčejný, pak nějaký lepší a tak dále, anebo prostě víc těch obyčejných, a pak tam byl jeden takovej fakt jako velký elitní, dravej, co hodně vydržel, tak to je ono, obří kaguár. A z něj dostaneme těch 10 zajímavých součástek. Já si myslím, že právě tyhle součástky budou pravděpodobně padat buď z trojkových kempů, který já teda ještě nemám. Tady mi nejspíš padají, koukám, nějaký ty karbonový vlákna, nebo co to je. Je jich tady 20. Takže buď to bude z těch trojkových kempů, anebo to bude jen tady z těch, řekněme, zvířat, no. Fakt, teď si nejsou jistý, kecal bych. Výzva Timber dokončena. Uděleny 2 talenty, že by frajer už měl ten požadovaný level. No samozřejmě, značkovač. Timber bude označovat výrobní materiály v blízkosti, no tak to je nádhera. Tak, Timbre, šup, označuj.
No, tady můžeme pobrat munici a tak podobně. Další věc je, že 100% tady bude trezor, že jo, a tyhle ty věci. Goodies, které já potřebuju. Jo, když to tady prolezu jednou, tak po druhý už nebudu muset, pač už to bude hotovka. No, nevím, jestli bych měl zrovna skákat dolů. Nemyslím si, že je to dobrý nápad, takže pěkně slezem po svejch a lehce se tady porozhlídnem. Jo, tady něco máme. Tak, Timber nám označil všecko, co jsme potřebovali. Šípy třikrát, OK. A tady už to asi všecko mám, takže půjdeme na tuhle druhou stranu, kde je tady tahleta platforma či co, a budeme doufat, že tam najdeme nějaké goodies pěkný. Tady je leda velký kůlový. Hele, tamhle něco je. Že by to označil ten Timber? No fakt jo? On to takhle označí bíle. Tak to je nádhera, takže vím, že mám hledat bílou barvu toho. Super. Paráda, 19x titán. Takže teď, když se tady takhle jako rozlínu, tak bych třeba mohl bíle vidět přes stěnu. Tamhle něco je nahoře. Bíle přes stěnu, třeba ozubený kola a takovýhle věci, jo, takže... Timbre, jseš celkem užitečnej. K sakru, tohle by se mi zrovna hodilo. Ono, když tu cisternu hodně poškodíte, tak ona zastaví a zůstane tam stát, což je naprosto cool. A já si ji pak můžu vyzvednout a odvíst. Teda pokud ona se nedespawne, což je další věc, která se občas stává. Když k ní nepřijdete, tak despawn a nazdar, jako. Připomínka, naše káry potřebují víc lihu, no tak číné, že jo. Tady bychom mohli seskočit, nevím, jestli je to dobrý nápad. Co pak je tady, Timbre, co pak tady máš? Je tady nějaký zloděj? No a jak vidíte, jo, je tam to auto furt, tak fajn. Já už jsem se, že se despawnulo. V tom případě si pro něj zajdu. Samozřejmě je důležitý ho opravit, protože stačí jedna rana a jako nazdar bazar. No, si myslím, bouchne potom samo po nějaký chvíli. Já si myslím, že když je poškozený, tak... Nevím. Kecal bych, musel bych to zkusit. Já mám pocit, že jsem jednou nechal to auto chvilku díl, nebo jsem do něj omylem jednou střelil a ono to pak explodovalo, že jo. Když už bylo takhle poškozený. Fajn je, že stačí přijet jenom takhle do kempu. Páni, ono docela mete rychle. Hlavně musím dát bacha, abych tady někoho nesejmul. Jakékoliv osvobozené stanoviště nebo Prosperity. By bylo docela blbý, kdybych musel do Prosperity jezdit pokaždý, když bych našel cisternu někde úplně na severu. To by bylo celkem blbý, no. Tak fajn. Tohle bychom měli. Takže teď konc potřebuju už jenom sem konc. Fajn, palírnu máme jako záchytný bod. Můžeme takhle skákat sem tam, to je cool. A samozřejmě bychom se měli pak podívat i na tajná stanoviště. Tady je třeba Nikrej, Sharky Bosho, takže stanoviště tady nebo tady by bylo celkem cool. To, a i když to prostřední, taky no. Tyhle dvě mít nutně nemusím, stačí jenom jedno, to spíš asi tohle severnější. No a teď nebudeme diskutovat, jaká stanoviště by byla lepší. Jo, tak ten vlk to pěkně schytal. Výzva dokončena, udělen jeden talentový bodík. Že jsem asi sejmul vlka autem. Nebo nějaký zvíře, nebo něco prostě. No, Timber už je tady poslušně, OK. Nevím, proč mě to teď neukazuje... Nevím, proč mě to teď neukazuje cestu. No, to asi spíš jedu nějakou polňačkou úplně šílenou.
To bude ten jediný důvod. Ale k sakru, ten Mustang je naprosto cool. Ovšem tady už byla cesta, takže se napojíme. Zkusíme jet jako lidi. A ne jako hovada. Dobře, hlupáková skrýž. Půjdeme malinko blíž. Otázka, jestli tady třeba není nahoře nějaký sniper nebo něco. To je třeba čeknout. Než aby jsme potom litovali. Ulala, až takhle. Takže tamhle jsme našli hnedka tři frajery. OK. A nevím, mně to tady přijde docela jako... No neříkejte mi, že tady jsou jen tři enemáci, to by bylo hodně suchý. Tak. A tamhle se něco hejblo. Výborně. A k sakru. Já potřebuju teďka sejmout tady toho frajera dřív. No tuhle frajerku, než ona najde tu mrtvolu tady. Že ona vyhlásí poplach a bude zle. Což už se stalo. Tak, kde oni jsou? Kde oni jsou? Támhle je taky nějaký neřád. Krásně to schytal. No nic, ale už mě trošku jako asi zahlídli. Ajajaj, tam jsou posily, to není dobrý. Tak, Timbre, předveď se. Ale koukám, že mi tady krásně označil bílé všechny suroviny, které tady jsou. To mě přijde naprosto cool. Co to tady je? Jo, to jsou nějaký... Ak, sakru. Nějaký skunkové. Radioaktivní či něco takového. What? No nic, to nebudu řešit. Málem mě zahlíd, ale... Jenom málem naštěstí. No nic, já to tady budu asi pomalinku lootit, protože... Nemá smysl se nějak zdržovat extrémně. Nějaký vybuchující barely tu jsou. Co to je? Kůže z kůnka, no. Takže přece jenom je ono. Opět tady dělají nějaký pokusy. Já naposledy vím, že když mě ten skunk zasmradil, tak jsem měl nějaký halušky, rozostřený vidění a podobně. Takže já jsem se mohl takhle pěkně pohybovat tady hore. Krásný, moc krásný, ale... Ne, díky. Takže součástky, tyhle mám. Tady máme též. Timbre, označuj, označuj. Tady poberem nějaký goodies, ocenění zbraní. Na tomhle ponku zhodnotíte všechny zbraně, co dorazí. Rozebrat a podobně, o, taková škoda.
No, já se teda ještě jednou porozhlídnu takhle trošičku kolem. Abych zjistil, jestli náhodou jsem někde něco neskypnul. Škoda, že nevoznačuje tyhle lékárny a tyhle bedínky, no to by bylo taky docela fajn. On zvýrazňuje prozatím jenom materiály, no, což je škoda. Takže safe a takovýhle věci, to si musíte fakt hlídat, no. Jo, tak... Ne, to jsem možná nechtěl teď otevřít. Nevím, co tady máme získat zpět. Aha, tady je nějakej. Jo, takhle. Takže jeden z nich asi opravdu mám vzít. Tak jo, máme pilomet. To je krásný. Tak nevím, jestli je tohle vyloženě vrchol, ale... Kovové povrchy na odrážení, díky tomu se dostaneš na kobylku lidem v krytu. Tak fajn. Teď mě zachránil čoklík, ale... Stejně jsem to schytal od toho skunka, takže mám nějaký haluze. Ale můžu se nadopovat práškem, alespoň, OK. A to mi od toho pomohlo. Fajn. A jako třeba, že by tady byl nějaký trezor, nebo... Vidíte, to jsem se ani nepodíval, já jsem sem prostě jenom naběhl. Všude hromada kotoučů, lékárniček a podobně, ale... Jinak nic, no. Tak, pokračujeme do nějakého toho druhého vagónu, kde koukám, jsou nějaké součásti tady a tady. Tady opět nějaký lékárny. To berem. Medvěd? Jo, Timbre, přesně tak. Docela to tady zavání. Super součástky, tady máme nějaké goodies, to berem. Nádhera, titán. 20 kusů, dokonce už jsme to měli krásně odemčený. Ten trezor, to je cool. A... Támhle ještě máme nějaký, nahoře. Medvěda zatím necháme bejt. Čekat, jak se dostanu sem, a už možná tuším. Nádhera. Ještě, že to ten pejsek pěkně označuje, protože... Kdo ví, jestli bych semka zašel, ale tak asi určitě, no. Já většinou prozkoumávám úplně všecko. V tomhle vagónu jsem, myslím, taky ještě nebyl. A tady jenom lékárna. Teda, ale přebíjí to docela blbě. Tak nic, no. Medvěd mi asi zdrhne, anebo taky možná ještě ne. Ne. Takhle ho netrefím. Timbre, pojď sem. K noze, šup. Nechci, aby se spopálil. Jo, a Timbre už má taky jakoby dvojitý HPčka. Předtím měl jenom jeden health bar. Takže už je aj těžší ho vůbec jakoby sejmout. No a jak se dostaneme sem konc? Samozřejmě nějaká cesta tady být musí. Aha, aha. Tady z té věže. Chápu. Tak vyšplháme a uvidíme, no. Jestli se nám to vyplatí. No tak, mazej zpátky. Si děláš srandu ze mě, ne? Zkusíme se teda vydrápat, třeba se chytne. Jo, chytl se, což je cool. Super, takže opět nějaký dopis. Sídlo, materiály, zbraně, tohle zlatá trojice, blá, blá, blá.
Jo, a k tomu se potřebuju dostat. Ze zhora. On je tady vyloženě označený Titan. Super. Tak, obrali jsme všecko a řekla mi, že pokud jsem hotovej, tak se s ním mám setkat. Není problém. Já myslím, že víc už tady toho asi nebude. Protože Timber označil snad všecko, co mohl. Támhle je možná ten medvěd. Což by bylo cool. Ho sejmout. A Timber ho dodělá. Doděláš ho? No, asi ne, asi by na sebe jenom vrčeli, štěkali a tak dále a nic by se nedělo. Tak to musíme vzít do svých rukou a vzhledem k tomu, že tady fakt už asi nic není. Nic tady nevidím, trezory máme vybraný. No vlastně on trezory označuje, protože pokud uvidím materiál, že tady jsou, že tady je Titán, tak logicky je tam trezor, že jo. Easy. Tady teď jsem viděl nějaký auto. No, nechám ho být. Pro tentokrát mají štěstí, já potřebuji promluvit tady s frajerkou. No to si piš, že dal. My eyesight ain't what it used to be. Figure you'll get more use out of it than I will. And those supplies you collected, that stuff belonged to the people. Invest it back into the community. No to si píš, já investuju. The community will make the best use out of whatever you can give them. Me included. You heard right. I'm headed to prosperity for good. You and your friends ever need training, you come see me. Take care of yourself. Jo, takže ona poskytuje trénink, OK. Skleslý duch splněný. Nádhera. Jeden specialista v Prosperity, 3 z 5. Krása. Výzva odemčená, ježiš, doufám, že nezahučí někam do to si děláš srandu ze mě. On tady musí být zrovna kopec. Jak kdyby nebyl velký oprus už jenom to, že musíme víceméně běžet za tím nákladňákem kvůli tomu, že cápek prostě jenom vypadne z toho auta. A tak na druhou stranu, helejte, víte co. Za ten Titán, který tady získáme a ozubený kola, to prostě stojí toho troška běhu navíc. Já si myslím, že se to nezblázní. Tak, výborně. Samozřejmě tady máme nějaký oblasti, do kterých se můžu portnout a sezbírat tady goodies, ale... No momentálně nevím, no, jako možná se podíváme do Prosperity, jen tak jako narychlo. Jestli nám tady někdo nezadá nějakou šťavnatou misi, ale... My si máme zadanou, my se musíme dostat na sever k Johnnymu Seedovi, takže... Tady není vůbec co řešit. Stejně teďka nedostali jsme skoro... Ale jo, máme 356 lihů, tak přece jenom něco. To je možná za to, že jsme odvezli... Něco málo. K tomu. Do toho kempu, jak jsme tam byli. Každopádně já dám výcvikovej tábor za ty 3 kila, aby Pesan dával fakt jako brutální damage a společníci, protože to je důležitý, si myslím určitě. No, vidíte, jakou tady máte krásnou opičí dráhu. Super! Můžete trénovat do Aleluja. Nějaký náboje tady jsou, ale goodies žádný, no nevadí. To se podá. Timber by mi měl označit teďka samozřejmě nějaký goodies, protože tady po táboře většinou byly nějaký ozubený kola a podobně. Ale... Já nevím, jestli jsem našel všecky, ale evidentně jo, protože tady nikde nic nevidím.
A další věc je, jestli vůbec on označuje takhle. 125 na zahrádku 2, no tak to asi nic. Dobře no. Jak je na tom Timber? Teď jeho životy asi neuvidím, protože jsme v Prosperity, ale jakmile vylezeme ven, tak to bude jasnačka. Já se teda mrknu na mapu. No, hezký. Já si myslím, že bychom mohli. Kanec Horácio a Nana, vedlejší mise. Pomalinku jít takhle na ten sever. Za tým Johnnym, to znamená, že tady z kempu pojedeme k tý Naně, osvobodíme ji. Pak bych to viděl tady na to skladiště. Signální loď necháme bejt, ale to skladiště osvobodím určitě. Pak bychom průbli toho Horácia, potom tady ten ostrov a konečně se dostaneme k Johnnymu Seedovi. Musíme prostě hold pomaloučku, polehoučku postupně, protože jo, mapa je velká a stejně to nějak neuspěchám. Takže pro dnešní díl to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Far Cry 4 se budu... Far Cry New Dawn se budu těšit. Čau.